Dnešní výlet bude taková trochu divočina. Navštívíme totiž Národní přírodní rezervaci Kladské rašeliniště. Osada Kladská je součástí města Mariánské Lázně v okrese Cheb v Karlovarském kraji. V osadě je možné zaparkovat. Dominantou osady obklopené lesy je dřevěný lovecký objekt v alpském stylu. Ten si nechal vybudovat v letech 1875 až 1876 kníže Otto Sigismund Schönburg-Waldenburg. Dokonce v roce 1896 byl vytištěn první místní turistický průvodce. Později se osada začala rozšiřovat o další budovy ve švýcarsko-tyrolském stylu, a to až do začátku 20. století. Osada Kladská je také výchozím místem naučné stezky Kladská, kterou kompletně projdeme, a v osadě Kladská také naučná stezka končí. Byla vybudována v roce 1977 a jde o jednu z nejstarších naučných stezek v Čechách. Budeme se pohybovat v Národní přírodní rezervaci Kladské rašeliniště, které je součástí chráněné krajinné oblasti Slavkovský les. Dělí se na 5 částí zvaných tajga, paterák, lisina, husí les a malé rašeliniště. Naučná stezka vede kolem části tajga, která se nachází u Kladského rybníka. Rezervace byla vyhlášena v roce 1933 a důvodem ochrany jsou typická vrchoviště s porosty borovice blatky a borovice rašelinné podobající se kleči. Dokonce tu roste také i vzácná rosnatka okrouhlolistá. Jenom upozorňujeme, choďte výhradně pouze po povalovém chodníku, po kterém vede téměř celá naučná stezka. Stezka vede po hrázi mezi vodními plochami Horním a Dolním Bahňákem. Obě vodní plochy se nacházejí na Pramenském potoce a hlavním účelem je zadržovat vodu v krajině. Utrhl jsem květinu z vadla, chytil jsem motýla, zahynul. Došel jsem k poznání, že je třeba lásku k přírodě vyjádřit jinak, tak si to pamatujte. Kladský rybník má rozlohu kolem 9 hektarů a nachází se v nadmořské výšce 810 metrů. Napájí jej několik potoků vyvěrajících v bezprostředním okolí. Největší z nich je Pramenský potok. Na severní straně z rybníka vytéká dlouhá stoka, která byla vybudována za účelem zpracování cínové rudy v okolí Horního Slavkova. Aby rašeliniště vůbec vzniklo, je nutné nepropustné podloží. Vše má totiž na svědomí stojící povrchová voda. Rašeliniště vzniká několik tisíc let a pomáhá tomu i tlení popadaných dřevin. Složení rašelinišť bývá poněkud pestré, ovšem jde o velmi kyselé prostředí, které vyhovuje některým rostlinám, jako je například rašeliník či různé druhy mechů. Rašeliniště nebývají nijak hluboká, většinou v řádech metrů, ale jsou velice zrádná a na první dojem se může zdát, že je půda pevná, ale můžete se snadno probořit a utonout. Každopádně, jakmile budete na Karlovarsku, tak si sem výlet rozhodně udělejte. Je to výborný typ na rodinný výlet a díky povalovému chodníku lze cestu absolvovat i s kočárkem či invalidním vozíkem, ale ne na kole. Naučná stezka je dlouhá zhruba 2,5 kilometru. Jen upozorňujeme, že naučná stezka je v zimním období uzavřena.
kdybyste náhodou nevěděli, kolik je hodin, jsou tady sluneční hodiny. Takže máme vlak. Musíte akorát v letních měsících přičíst 1 hodinu. A to je dnes vše. Tak zase příště. Naschledanou.